Ahoj děti, probíráme stranu 4, nadepsanou A4 a pokračujeme třetím cvičením. Pojďme se podívat, o co tady půjde. Nejdříve zadání, velice krátké, jasný, doplň. Doplňte tyhle ty děravé pyramidy. Tak něco zkusíme nejdříve společně. Tak začneme u tohoto toho políčka. Abych doplnil tohle políčko, tak musím použít tenhle ten trojuhelník, nebo tenhle ten rozklad. Tak jak si mohu představit tohle políčko? Je to vlastně součást rozkladu. 10 rozložíme na něco a 4. V předešlém cvičení jsme si ukazovali, že si to můžu představit, že ke kterému číslu přidám 4 abych dostal 10. Ano, z tohohle toho můžu i hned počítat. 10 minus 4 rovná se 6. Takže sem bude patřit 6, ale já vám ještě ukážu, jak, to bude, jak by to mohlo vypadat, kdybych použil dominovou kartu. 4 a kolik chybí do 10? A to je vlastně to samé. Takže sem patří šestka, takže to bylo tohle políčko. No a nyní se budeme zabývat tímhle políčkem. Tady máme dvě možnosti. Buď použijeme tuhle tu trojici, nebo použijeme tuhle tu trojici. Já si nejdříve vyberu tu těžší. Uhledu. Jak si to tady můžu představit jako rozklad? 15 rozložíme na 10 a něco. Nebo si to můžu také napsat, že 10 plus něco rovná se 15, to přečtu. 10 a kolik chybí do 15, mohu si pomoci příkladem odzadu. 15 minus 10, no a vy už dávno víte, že to je 5. A teďka to zkontroluji tou modrou částí, kdy vím, že 4 plus 1, ty dvě spodní cihličky, dávají tu horní. A 4 plus 1 rovná se 5. Tak, fajn. No, takže jednu dominovou kartu jsem udělal. Nebo ne, jednu dominovou kartu, jednu pyramidu, pardon, jsem udělal s vámi. No a ty další tři už nechám na vás. Přerušte si video a potom si porovnáme řešení. Tak, výborně. Takže, jak jste pracovali? Tak určitě jste nemohli začít touhletou trojící, protože tady znáte jenom jedno číslo. Jo? Na to, abyste mohli počítat, Musíte znát dvě čísla. To odpovídá tady nebo tady. Tak, vezmeme si to jednodušší, dvě rozložíme na něco a jedna, no jedna, kolik chybí do, jedn, do dvou, tady bude patřit. Jasný, jednička. Tak, a tady. No, a tady už máte v tuhle chvíli dvě možnosti. Buď tady ze spoda, to lehčí, že to tady sečtete a výsledek napíšete tady, anebo tady budete dopočítávat. Já budu trošku líný. 11 plus 1 rovná se 12. Ano, 14 rozložíme na 12 a 2. Tak určitě nemůžeme začít tady. Musíme začít tady nebo tady. Začneme tady. 16 rozložíme na něco a 2. 2 a kolik chybí do 16? No, to si spíš pomůžu. 16 bez 2 rovná se 14. Ano, 14 plus 2 rovná se 16. Tak a teďka 20 rozložíme na 16 a něco 16 a kolik chybí do 20? 4, 4 rozložíme na 2 a 2. Tak zase nesmím začínat tady, protože to ani nejde. Tady v tom, těch třech mě, mám jenom jedno číslo. Takže začnu třeba tady. 12 rozložíme na 2 a jasný 12 bez dvou rovná se. 10 nebo 2 a kolik chybí do 12? 10. 18 rozložíme na něco a 12. 12 a kolik chybí do 18? 6. 6 rozložíme na 6 bez 2 rovná se 4. Tak, řešeníčko, řešení. Bezva. Všechno. Rozumíte? Možná, že hodně spěchám, takže kdybyste náhodou nerozuměli, puste si to video ještě jednou.